To be or not to be. Or maybe just to stay here for like fucking ever. Je, tady vidím lano. No a tady jsou šplhací věci. Aha, no tak už. Ale jeden bez. Okay. Tak to jsem dlouho nepřežila teda. You. Uf. Přežil? Asi ne, ne. Hej, tak to je rekord, tyjo, během 2 minut jsem dvakrát umřela. Tak co, vyblinkneš mi zas na stole? Ne? Asi záleží na typu stolu. A tam neskákej. A little green hot sauce is not bad. For me at least. Ta návštěva, ty vole, ne? Přijdeš, vyplš se jim do jídla, ty. No to... Nevím, proč mi to připomnělo Boďáka. Do prdele, to nebyl dobrý nápad. Tady nikdo není. Neumírej. Let's make a deal. You stop killing me, and I won't tell anyone what you did with that apple pie. I thought I was sick. Ty vole, nechoď sem. Nechoď sem. OK, to nevyšlo. No jo, tak mě chytil. No, on jde přímo sem. Dneska nám to nějak nejde. No, dneska nějak nejde. Prý to nemáme hrát nohama. No dobře, no, tak já to zkusím tady jako rukama. To nikde nepsali v tutoriálu, že nemáš hrát nohama. Teď nám to bude skvěle, když začneme hrát rukama oba, ty tury. To jo, to jo, tak nechme nohy nohama a pojďme na ruce teda. Jo, přesně. Nechme nohy nohama a udělejme ruky rukama. Jo. Ježíšmarja, ne. To bylo dobrý. No to jo, teda. Aha, tak já jsem nedoskočila ani na to lano. Ježíši Kriste! Hej, mě to dneska ale fakt nejde. Dělal jsi bác? Velký bác. Tyjo, kde to jsme? Ty vole, já jsem se lekla. Ježišmarja, kudy, že jsme to šli? Myslím, že nahoru, ne? No ale bacha, je tu elf. Ty vole, tak toho jsem vůbec neviděl. Totiž stojí jak socha. No hlavně tam stojí jak kokot, ty jo, na prvním místě. A já jsem to zase nedoskočila. Jak to děláš? Nevím. Jsem prostě šikovná, co na to říct. Oops. Bye. My bad. My bad. Akorát to se alarmovalo týpka dole teda, jako, že mu tam prší kámoši. Blech. Hej, tomu elfovi se tak jako pěkně nadzvedla sukně, jako na jednu vteřinu, že to vypadalo, že si prdnul.
Juhu. Ej, já tak ti elfové jsou jako někdy úplně blbí. Hm. Oni jdou nahoru. Aha. Když přijde. Ježišmarja, já jsem ani nikoho nezabila tím lustrem. Ach jo. Je. Co, sebevražda? Ne, jsem se tak trochu proletěla. No máš štěstí. No jich je tady totiž víc. To není dobré úplně. Mhm. Vole, jako žerýl, jo. Ježíš, zab ho! Tady nemůžu. Ne. Ježíšmarja. Dobře, tak tam to nejde. I co to je tady na té zemi, tyjo? Vidíš to? Vrtula nějaká. No jo, ale jaká, tyjo? To je kdyby byla půlka těla jenom. Já vidím celé tělo, tyjo, ale aha. Je tak jako, že nohy má pod trupem a zaražený do zadku. Hm? Ale já si semka donesu rohlík, jo? Já jsem si zapomněla vzít prášek. Hej, mně se ta hra sekla nějak. Mhm. No tak to není dobrý. Tak znovu lépe. Nežíš, tady jsem dlouho nebyl. Hej, až teďka mě došlo, že ta věta jako... Jdu si vzít rohlík, protože jsem si zapomněla vzít prášek, byla dost divná. Jo, ne, tak to dává smysl, to je jasný.